Když od sebe odečteš, tak tady vyjde část 338. Tak ne 14, ale 20. 150, a ne 250, aby to hezky vypadalo. Vy jste třeba korunky, ty kalkulace všechny zůstane mělo. To jsi viděl? Protože tam to udáš do 50 kaví. To většinou, to je málo, ale zůstala tam taková jaká... Romano hip-hop, ty vole. Tak teď je to ono. Tady je to, tady je ono. Scházím se již podruhé na tomto světě. Nemilosrdný osud vás zavál na cestu plnou nenechavých šíšníků a cibule. Cesta, kterou jste můžete nemilosrdně účtovat, dělat přesnou inventuru ke všemu kuchaři, vybírat si personál. No. Tady za náma je